Ahoj borci, ukážu vám krevý plán, bude si to sloužit pro lidi tak, abyste namotivovali, ale pro nás, abyste pochopili, jak ten provizní plán vůbec funguje. Nebudu to všechno číst, řeknu vám podstatné věci, potom si to všechno můžete zjistit a co vám nebude jasný, tak udělám konkrétní školení a zodpovím vám vaše dotazy. První, maloobchodní zisk, to znamená, pokud máte zboží a prodáte s minimálně 50% marží mezi své kamarády, známí a obchody. Druhý bonus je Fast Track 7, to znamená za přímou registraci, kde to máme zde. Pokud osobně zaregistrujete člověka na pozici bronz, tak máte 20 euro, jsou to opravdu eura. Pokud silver 80 euro a pokud gold, tak je to 150 euro. To znamená, jsou to rychlé peníze. Bonus duálního týmu, to jsou peníze, které v tuhle chvíli budou tvořit největší část našeho příjmu. Jak to funguje? Tak, bronz má 200 CV bodů, silver má 520 CV bodů a gold má 1160 CV bodů. Pokud si člověk koupí bronz, tak má 10% z cyklu, což je $30. Budeme to dostávat v eurech, takže se to potom bude přepočítávat. Pokud má silver, je to 15%, což je cykl $45 a za gold je cykl 20%, což je nějakých $60. Tak úplně jednoduše. Pokud máte 300 bodů nalevo a 300 bodů napravo, tak máte jeden cykl. Pokud jste na pozici silver, tak máte nějakých $45. Tady tyhle provize jsou vypláceny týdně, ale pojďme se na to podívat na ty rozdíly. Tak, já jsem zde, mám tady jednoho silvera, druhého silvera, třetího silvera, čtvrtýho. Děláme to do nějaké linie. Ukážu vám, proč je kravina registrovat hloupost bronzí. Takže máte levou a pravou stranu. Kdykoliv, jakékoliv hloubce, jakékoliv šířce, 300 bodů nalevo, 300 bodů napravo máte cykl s tím, že abyste měli podmínky na vyplácení těchto provizí, tak jsou dvě možnosti. První možnost, což je prostě ideální, je být balíček silver, protože pokud máte silver, tak jste na pozici konzultant a po dobu 2 měsíců jste automaticky kvalifikovaní a máte nárok na provize. Pokud byste byli na pozici bronz, tak abyste byli kvalifikovaní a měli nárok na provize, tak jednoho člověka musíte mít zaregistrovaného vlevo a jednoho člověka zaregistrovaného vpravo. Pokud byste neměli, tak nemáte nárok na provize, což je výhoda silver, že když budete mít jednu silnější nohu, tak i dostáváte nárok na provize. Takže příklad. Já vám to ukážu, což je právě výhoda toho silveru. To jsem já jsem pán úspěšný, když se podíváte, tak mám 10 center nalevo a 6 center napravo. Jsem na pozici silver a mám tady zatím svou první přímou registraci, což je Pavel. A tady jsem přímou registraci nemám a už tady mám nějakých 6 center. To znamená, kdybych měl pozici bronz, tak bych nedostával vůbec žádný peníze, protože bych musel mít 2 kvalifikovaný, ale pokud jsou na pozici silver, tak už mám nárok na cykly. Takže když se podíváte na můj back office, to ne. Tak, tam jsou jména lidí. Tak, historicky mám 4160 bodů nalevo, 1978 bodů napravo. Tak, kolik už se mě vycyklovalo? 1800 bodů, to znamená, mám tady 1800 bodů a 1800 bodů napravo. To znamená, že když to vezmu 300 bodů nalevo, 300 bodů napravo, tak u silveru je to $45. Takže když vezmu 1800 děleno 300 je 6, 6x45 je nějakých $270, což je nějakých 202 euro. A zde mám registraci
za Pavla nějakých 80 euro. Ale v případě, pokud bych měl bronz a zaregistroval bych jenom Pavla a neměl bych nikoho jiného, tak bych přišel o 202 euro, což je prostě výhoda, že pokud má někdo silnější nohu nebo podobně zaregistruje jenom jednoho, nebo mu někdo pomůže, tak má 2 měsíce na to, aby zaregistroval i tu druhou osobu, což u bronze není. Za další, pokud máte bronz, tak si vemte, že ten balíček stojí 260 euro, máte tam 9 balíčků, co když prodáte, tak máte na tom hovno. A když máte silver, je to sice dvojnásobek, ale těch balíčků tam máte trojnásobný množství. Tak, pojďme se na to podívat. Když budu mít registrovat silvery a když budu registrovat bronzy, tak jsme řekli, že pokud je silver, tak je 520 bodů CV. Takže máme 520 bodů krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak mám nějaký 3500, 3640 nalevo a 3640 napravo. Co se stane? To znamená, když mám 300 bodů nalevo, 300 bodů napravo, tak je cykl. Takže bere se vždycky, začíná se od té slabší strany, tady je to 1, takže mám de facto 12 cyklů, protože 3600 děleno 300 je 12, takže mám 12 krát 45 dolarů, což je nějakých 600 USD. Pokud bych registroval bronzy, tak bronz je za nějakých 200, takže si to vezmeme nějakých, tady máme silver. Pokud bych měl body za bronze, tak mám nějakých 1400 a sám byl bronz, tak 15 nebo 1400 děleno 300, tak to jsou 4 cykly, to znamená 4 cykly, to je nějakých 4krát. Čtyřikrát 30 dolarů se rovná nějakých 120 USD. Jo, vidíte ten rozdíl? To znamená 5krát balíček sice je 2krát levnější, ale provize máte 5krát menší. Tak, tady by se to vycyklilo, bylo 1200, protože 4x3 je 1200 a to by se škrklo a do dalšího období by se převedlo nějakých zase 200 a 200 bodů. A jakmile by se to navýšilo na 300, tak dostanete cykl. Tak, u toho silveru taky je to 3600 a 40 bodů by se převedlo. Pokud vám jedna strana ujede, to znamená, tady když těm lidem vysvětlíte, že když si budou kupovat bronzy, tak je to úplně vohovně, protože ty prachy nevydělají. Když to vezmu zase, jo, že zaregistruju jsem tady sám, zaregistruju, dejme tomu třeba sám 4 bronze, tak mám 4x20 Eček a mám tady nějakých 400 bodů nalevo, 400 bodů napravo, což je jeden cykl, jedenkrát 30 dolarů. Takže tady jsem vydělal nějakých 80, a když to převedu na Ačka, nechci teďka přepočítat, abych to nedělal bordel, takže to je 80, takže to je nějakých 110 Eček. Když budu mít silver a zaregistruju 4, tak mám 4x 80, což je 320 za ten přímý bonus. A tady mám 1040 nalevo, 1040 napravo. To znamená, že děleno 300, tak to mám nějaký 3 cykly.
3 cykly krát 45, tak mám 135, zase to dám na eura, 135, takže mám nějakých asi 555 Eček, což máte zaplacený balík. Tady máte 110 Eček, balík stojí nějakých 260 Eček a tím pádem, že máte ještě 150 ztrátu. Navíc máte tady pouze 9 produktů, tady máte u balíčku Silver 26 produktů. Takže když prodáte balíček Silver, tak máte de facto zhruba nějakých 800 Eček. Tady když prodáte balík Bronze, tak máte, dejme tomu, třeba nějakých třetina, takže nějakých necelých 300. Jo, takže na tom ještě proděláte. Takže pokud si člověk koupí sice ten Bronze a zaregistruje, dejme tomu aspoň 2, tak doporučuji i hned udělat upgrade nahoru. Tak, co se stane, když mi jedna noha ujede? Tak, nebudu tady kreslit ty pozice, ale ukážu, jako dejme tomu další, a tady bude třeba 3000 bodů. A tady bude, dejme tomu, třeba nějakých 400. Tak, jednoduše. 300 bodů nalevo, 300 bodů napravo, jeden cykl. Takže tady se to vykrátí. Odečte se minus 300. Mám 100 bodů. Tady se taky odečte minus 300. A mám převedených nějakých 2700. A mám jeden cykl. Což je v úvozovkách výhoda, že pokud se dostanete do silnější nohy a budete tedy mít spoustu lidí, tak se tam stačí zaregistrovat de facto jenom jeden. A hned dostáváte zhruba, pokud silver, tak necelý 2 cykly. Pokud to člověk samozřejmě na začátku začíná, tak musí registrovat 2. O tyhle body nepřicházíte, to se vám načítá. Podmínka, aby se vám ty body převáděly, tak je podmínka minimálně 50 CV bodů nakoupit do dalšího období. Tak. Vezmeme si Unlevel. Tak, to je druhý provizní systém, takže tady tyhle peníze se počítají jenom pouze z prvních registrací, ne z opakovaných nákupů. Tady je Dual Team, máte v back office a potom je Unilevel. A Unilevel znamená to, že vy pokud zaregistrujete, tam se to berou jenom osobní registrace a osobní registrace z těch lidí. Takže příklad. Pokud já budu mít lidi v týmu, pokud já budu mít lidi v týmu, tady zaregistruju jednoho, což je přímá registrace, tady ne, tak ten Unilevel, když překreslíte, tak on se dělá takhle. V řadě. Takže a pokud tenhle člověk zaregistruje, dejme tomu třeba 3 lidi, ale v bináru budou vypadat takhle, tak se mu dává vždycky přímý registrace do první linie. Takže on udělá tady, udělá tady, udělá tady. No a takže se to bere pouze jenom z přímých registrací a když vám tam člověk spadne, tak se do Unilevelu nepočítá. Jo? A tady máte, Unilevel se počítá z automatických objednávek, takže máte nějakých 5%. Takže když člověk nakoupí, máte tady na pozici konzultant, což když si koupíte Silver, máte první, druhou
a třetí linii. Takže čím víc přímých, teď se právě vyplatí přímej, to víc přímej, tak víc peněz. Samozřejmě, pokud ty lidi budete dávat, tak podporovat lidi do jakýkoliv týmu, i třeba dolů pomáhat známým kamarádům, pokud samozřejmě opravdu makají. Na vaši CV body to nemá vliv, protože to dostáváte peníze z těch cyklů, ale v tom unilevelu, a když jich budete mít třeba 1000 přímých, tak každý přímý se váš dává do první linie. Jeho přímý se dávají do první linie a podobně, takže tady může být spoustu lidí, takže je důležité vytvořit širokou přímou, abyste dostávali 5%. Takže když mám zaregistrovaného jednoho, mám 5% z jeho autoshipu, když nakoupí za 100 euro, tak já mám nějakých 5 euro. Když jich budu mít 10, tak mám 50 euro. Jo, když ty jeho lidi budou mít 10 lidí, každý třeba po 3, tak je to 30 lidí, tak mám nějakých, dejme tomu třeba 150 eček. Proto tady se vyplatí mít spoustu přímých lidí. Co se týká v tom unilevelu, tak tam to jsou jednorázové peníze, ale co se týká toho unilevel, tak jsou dlouhodobí a dlouhodobí se berou právě z těch automatických objednávek. Takže i když budete mít třeba 30 přímých registrací a těm lidem pomůžete, což jim můžete pomoct v tom bináru, protože tam je úplně jedno, jestli ten člověk spadne ze zhora nebo zaregistrujete váš, pořád pokud splníte podmínku 300 dostáváte peníze, ale v tom unilevelu ne. Proto je dobrý mít spoustu přímých registrací. Má to i tu výhodu, abyste se dostali na pozice Safír, která něco znamená. Když se podíváte, tak pozice Safír už má 4 linie, Rubin má víc, Smaragd má zase víc, takže máte až nějakých zhruba 29%. To znamená, vyplatí se dosahovat vyšší pozice. Pokud chcete dosáhnout na pozici Safír a vejš, tak to není jenom postavený, že zaregistrujete jednoho a na druhého, ale je to opravdu proaktivní členy, ale pozice Safír musíte splnit 400 000 bodů a musíte mít 2 konzultanty nalevo a 2 konzultanty napravo. Takže pokud chcete dosáhnout pozice Safír, tak stejně musíte mít 2 registrovaný zde, aktivní a 2 registrovaný zde. Pokud Smaragd, 3 registrovaný konzultanty a 4. Takže je prostě výhoda, že pokud máte, dejme tomu třeba silnější nohu a podobně, tak stejně, aby to bylo vyvážený, tak musíte registrovat. Jde o to, že tady na vyšší pozice se dostane opravdu člověk, který opravdu dělá, takže se to nedostane jenom v klasickém bináru, jde nalevo, jde napravo, to můžete dostávat. Ty pozice jsou omezené, že bronz je $500 týdně, silver nějakých 1500 a gold je nějaký 2,5. Ale pokud chcete vydělávat víc peněz a dostávat větší bonusy do hloubky právě z těch automatických objednávek, a to je ten důvod, proč to děláme, tak je potřeba víc osobních registrací. Tak a potom, tak ty body jsou tady, to bych vám potom vysvětlil, co to konkrétně znamená, protože je to trochu těžší na vysvětlení, tak to můžeme rozebrat. Další procento z příjmu je, až budete mít safíry pod sebou, tak budete dostávat 2% z jejího objemu. Takže to je zbytečný teďka vysvětlovat, protože než se na to dostaneme, tak to chvilku bude trvat. Ale proč to dělat? Tak globální fond je vyplácený čtvrtletně, ale dělá se měsíčně, což je obrovská výhoda, protože firma dává 3% ze všech automatických objednávek. Takže u příkladu, pokud dejme tomu na automatických objednávek se za měsíc udělá třeba milion dolarů, tak se vezmou 3%. 3% z milionu je nějakých 30 000. Těch dolarů bude víc, jenom příklad. Bude dejme tomu 30 000 a rozdělí se to mezi jednotlivý členy. To znamená 32% se rozdělí mezi
rubíny. To znamená, když je dejme tomu 30 tisíc, 3%, tak de facto 32%, 1%, což je 10 tisíc. A když bude dejme tomu třeba 10 rubínů ten měsíc, tak každý dostane $1000. Samozřejmě těch objednávek je daleko víc, protože je registrovaný 5000, asi půl milionu nebo 600 tisíc členů, tak to bude jenom na příkladu. Takže opravdu se vyplatí dosahovat pozice. Sice ty pozice dosáhnete, ale nárok na provize máte tehdy, když to děláte prostě stabilně a opakovaně. Takže na duální tým to nemá vliv, ale ten Unilevel, a když jste na pozici Safír, když jste na pozici Safír třeba 1 měsíc, tak další měsíc, pokud budete na konzultant, tak dostáváte peníze z konzultanta, protože tady se vyplatí to dělat dlouhodobě a dělat to udržovaně tak, aby lidi dosahovali výsledku. Takže pokud dosáhnou další pozice Safírový konzultant, tak mi splňují ty podmínky. A peníze z Unilevel dostáváte za měsíc. To znamená, se sečtou všechny body, pokud splníte ty dané podmínky, co tam jsou, tak potom dostáváte další peníze. Co se týká peníze z bináru, což je bod 2, tak to dostáváte vyplaceno týdně. Takže se vám to všechno jak kdyby zaregistruje, načítá se to a jednou za týden vám peníze chodí na účet. Jo, tam jde o to, že vás napadne prostě spousta otázek a je to prostě na osobní komunikaci a vysvětlit vám to všechno tak, abyste to naráz pochopili, je náročnější. To znamená, napište si otázky a potom vám to můžu zodpovědět, abyste pochopil ten celkový systém. Pro vás je nejdůležitější to, že když jsme se podívali bronz nebo silver, tak když vezmete registrovat balíčky se silverem, tak z takové struktuře dostanete 600 USD a pokud byste měli takovouhle strukturu jenom s bronzama, tak dostanete 120 USD. To znamená sice ušetříte za balíček polovinu, ale provizně na tom budete 5krát horší. Tak, to je všechno. Napište mi potom dotazy a já to s váma rád proberu. Mějte se. Hello.